Nazdar lidi, já jsem Hantra, vítejte u mého dalšího videa. Tentokrát to je taková malá informačka. Chtěl jsem to rozdělit do dalšího videa, ale no to jedno, prostě jsem trošku nemocný. Mám kašel, trošku mě bolí v krku a je mi i trošku blbě. Akorát, že jsem měl teďkon, prostě je to notebook, tak jsem si lehnul, dal jsem si notebook prostě na klin a udělal jsem to intro, vyrenderoval a takhle to je, no. Ale chtěl jsem udělat ještě takovou informačku a bude to tím, že mám 100 odběratelů, fakt vám moc za to děkuju a chtěl bych prostě vám moc poděkovat a prostě vám děkuju. Připravil jsem si takový prostě už speciál, připravuju ho, bude tak za 3 dny, za 5 dní, ještě nevím, možná zítra ještě uvidím. A další věc je, že jste mi psali po tu minulou parodii, že byla docela dobrá, že bych mohl udělat další. A tenhle zvuk natačím přes Audacity a myslím, že tu není žádný šum, protože jsem to už vyřešil. Takže byste už neměli slyšet šum, to jste mi tam psali, že to bylo dobrý. I spolužáci mi říkali, že to bylo dobrý, akorát, že ten šum byl blbej, takže jsem to už vyřešil. A to bude tak nějak asi všechno. Nevím, co bych dál ještě k tomu řekl. Nevím, co bych ještě řekl, prostě nemám moc díku a brzy bude ten speciál. Ale já musím teď pít hodně čaje a takový. Takže nevím, kdy vyjde další video. Chce po mně strašně hodně lidí intro, teď si asi dávám na ty intra přestávky, možná jenom někdy udělám někomu nějaký intro, ale nevím. Ono to zabere asi tady 2 hodiny. Takže to je docela blbý, ale tak já se s váma loučím a čus.